Trojúhelníky, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlédněte si obrázek a vyřešte úkol. Přečteme si ten úkol. Dědeček potřeboval udělat okolo zahrady nový plot. Ale úkol tady není jeden, jsou tu dva. Takže za A, kolik metrů pletiva celkem potřeboval. Za B, dědeček měl na plot schováno 100 metrů pletiva. Kolik metrů pletiva? musel dokoupit, než se pustím do Ačka, prohlédnu si ten obrázek. Vidím dům, kolem vidím dosti netypickou zahradu ve tvaru, trojúhelníka trojuhelníka. A já v tom Ačku mám počítat, kolik metrů celkem potřeboval. To je vlastně obvod trojuhelníka. Takže já to změním na trojuhelník, popíši vrcholy, tentokrát K, L, M. Výborně. Teďka podle vrcholů pojmenuji strany. Strana M má délku 70 metrů, strana K, no to se mi tady moc nevejde. Rovná se 30 metrů, strana L rovná se 50 metrů. No a jdeme do výpočtu. Čili je to vlastně obvod trojuhelníku, ten se vypočítá jako součet všech tří stran, takže já budu sčítat stranu M se stranou K a ještě budu přičítat stranu L. Tak, doplníme hodnoty. Strana M 70 metrů plus strana K 30 metrů plus strana L 50 metrů O, rovná se 70 plus 30, 100 plus 150 metrů. To jsem to měl rychle. No, ale já ještě mám počítat Bčko a už tady nemám žádnou, žádné místo, takže já odpověď řeknu jenom ústně. Kolik metrů pletiva celkem potřeboval? Odpovídám, dědeček potřeboval 150 metrů pletiva. No a teď úkol B. Dědeček měl na plot schováno 100 metrů pletiva. Kolik metrů pletiva musel dokoupit? Opět si prohlížím ten obrázek a jak jsem počítal ten obvod, tak tam jsem 70 plus 30, to jsem počítal, že je 100. To vlastně na tuhle stranu, na tuhle stranu, dědeček už měl schováno. No, takže já už vlastně nemusím nic počítat. Já to vidím. Výsledek 50. 50 metrů ještě musí dokoupit, no ale to by, tohle je jenom tak nějak logicky odvoděné. E, musíme vypočítat. Takže jak to uděláme? Uděláme si jakový stručný zápis. Čili ten plot, který chce obměnit, měří 150 metrů. To jsme vypočítali v Ačku. A tady v zadání je, že měl 100 metrů měl 100 metrů ještě někde schováno. No a musíme ještě zjistit, kolik dokoupil. Do kou pit. To nevím, takže to je otazník. Potrhnu hezky a vypočítám. Celý plot. 150 metrů, Minus to, co měl schované. Minus 100 metrů rovná se ano 50. Už jsem to předtím zjistil úvahou. Odpověď se mi sem nevejde. Takže odpovím, kolik metrů pletiva musel dokoupit, odpovím ústně. Dědeček musel ještě dokoupit. 50 metrů pletiva, pro jistotu se podívám na řešení, už víte, proč jsem se tomuhle tady vyhýbal, že jo? Celkem potřeboval 150 metrů, ano, pozor, tady je jedna zajímavost v závorce, tady je příklad bez jednotek a to taky můžete udělat, nemusíte to podčítat, ale když bez jednotek, tak celý příklad, když s jednotkami, tak celý příklad i s výsledkem. Musel dokoupit 50 metrů, k tomu jsme se dopočítali taky a tady je příklad, ale tentokrát bez jednotek. Fajn, tak to jsem rád, že jsme zvládli takhle dlouhý náročný příklad.